Čau, vítejte u nového videa. Dneska si dáme trénink nohou podle nás. Pojedu 140 na dřev a podle toho se pak rozhodnu, jak vysoko půjdu. OK, tady můžete vidět můj rozjezd 140 kg. Naprosto jednoduché, takže jedeme nahoru. OK, 140 šlo. Ne, podle mých představ, bylo to blbé. Pojedu 150 a doufám, že tam tak navřínou. Ty vole. OK, takže 160, jsem silnější než on, takže musíme největší dřev a jdeme na to. Dominikova poslední série 140 kg, která se lehce nepovedla, ale však sami to uvidíte. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? OK, tohle je moje druhá série, 160 kg znovu. Třetí jsem nenatočil, takže doufám, že mi to prominete. Užijte si tuhle sérii a jdeme na další cvik. OK, takže dále jsme jeli box squaty, ty tady natočené nemáme, takže tady můžete vidět Dominika, jak se rozehřívá na tady tomhle gynekologickém cviku. Já jsem chtěl natočit nádherný záběr, ale tady tenhle ten kokot mě ho skurvil. Ale abych neházel všechno špínu jenom na něho, tak tady jede full stack a mně se tu stala taká malá nehoda. Hello there. A podle tohohle jste možná poznali, že náš poslední cvik budou předkopy, takže jdeme rovnou na ně. OK, takže po tomhle jsme jeli ještě břicho, ale to absolutně nikoho nezajímá. Tohle byl náš trénink nohou. Samozřejmě máme i druhý trénink nohou, kde dodatkové cviky jsou zaměřené na hamstringy a lítka. A tentokrát jsme měli tady ten leg day. Jestli se vám to líbilo, můžete dát like, můžete dát odběr, můžete napsat něco do komentáře. Mějte se hezky a zvedejte. Čau, čau.